můžete skřít, housera máte, jo, nemáte teda, tak můžete mít, když budete chtít, jo, takže... Nechceme, necháme ho doma. No, já jsem vymyslel cvičení, který se jmenuje Zajíc, Lachtan, Zajíc. Jo, ale když to máte zajíc, to se takhle nahrbená, někdy vám to potom na kameru ukážu, třeba příště, až tady budem, jo, a tak to je zase nahrbená a pak se z toho uděláte jakoby lachtana, což je v podstatě jako kobra, akorát, že ty ruce máte takhle a jste opřená tak o svý paže, no, v této pozici a úplně povolíte svaly, se to povolí, přední i zadní strana páteře se uvolní a vy z tohohle zase musíte nacouvat zpátky do zajíce ve své jamce. To je jako pozdrav slunce trošku. Trošku. Mm-hmm. Ale když to neuděláte a zůstane a chcete vyskočit z lachtana, tak máte housera. Tak máte housera, to Darwin nevěděl, hele, při svým teorii vývoje, jako jo. Máte zajíc, lachtan, houser. Jo? To je zvířetní. A když chcete prostě se, abyste si opravili ty záda, nebo aspoň ulevili bolestem, tak si musíte zase vlíst do zajíce. Do zajíce. Jo? Jediná šance. A kdo si necvičí před spaním zajíc, lachtan, zajíc, někdy musíte těch zajíců dát více, že zajíc, lachtan, zajíc, lachtan, zajíc, lachtan, zajíc. No vlastně zprovozňujete páteř, že jo? Tak. Uvolňujete páteř. Protože když jste nosili těžký břemena, mm-hmm, jo, nějaký v rukách a hodně namáháte ty zádový mm-hmm svaly, tak oni jsou strašně stuhlí. Mm-hmm. A musíte to uvolnit. Když to neuvolníte, tak do rána se to nestačí uvolnit a druhý den je to horší. Mm-hmm. No kdo si zacvičí zajíc, lachtan, zajíc, tak je v pohodě. Tak jo. Jinak já samozřejmě cvičím nejen zajíc, lachtan, zajíc, ale no v poklony, což je zároveň velmi komplexní cvičení, o kterém se domnívám, že je výrazně lepší než pět Tibetanů. Jo, protože když mě ukázali pět Tibetanů, tak jsem říkal, to já vymyslím lepší věci. No, tak a jsem máte si to udělal. Na stránkách? Je to na stránkách a mám to, ale najdete to i na YouTube. Tam mám, na YouTube mám Dedek Korenár, si tam napíšete jedno slovo, Dedek Korenár. A tam mám zdravotní videa a tam je těch zdravotních videí asi 17. Nebo videa se zdravotní tematikou jsem to nazval, abych někoho nedráždil. Jo? A tam máte i o tom. A máte tam i další cvičení. S krkem, jak správně být narovnaný. Mám tam i vtipný videa, jak jste říkala, o té zdravé stravě. Jo? Co ty játra nemají rády. Jo? Já tam jsem ještě zapomněl jmenovat taveňáky, tavený sejry. Jo? Oni v sobě mají hodně solí, které se ty játra musí hodně těžko se toho zbavujou. No. No, takže to bych řekl. A co mají rády? Rády mají zeleninu, dopoledne syrovou, odpoledne teplně zpracovanou. Ten přechod je kolem oběda. V oběd už si můžete dát teplně zpracovanou i nespracovanou. A bílkoviny. Jo? Škrobu míň, co nejmíň. Jo? Můžete si dát třeba jako k obědu jeden knedlík. Jo? A kopec, třeba teď je jaro, špenát. Mm-hmm. Smíchaný s kopřivou a s pampeliškou. Mm-hmm. Takže si dáte asi, já nevím, ty kopřivy dejte trochu víc, špenátu tak středně a pampelišky podle chuti. Když máte pampelišky malý, to jsem na začátku nedopověděl, malá pampeliška se brání okusu tím, že do listů a do stvolu dává co nejvíc hořčin, ale takových opravdu hnusných. Když to velká salátová pampeliška, jo, ta, to je opravdu lahodný. Jo, ta je úplně příjemně nahořklá a čistí žlučovody, je to hodně úžasný a pomáhá játrům. Takže čím větší pampeliška, tím lepší. Ano. Mm-hmm. Jo? A hlavně, aby měla takový plný listy, mm-hmm, já tomu říkám salátová pampeliška. Mm-hmm. Protože pampelišek je popsaných asi 120 druhů, takže vůbec nemá cenu se nad tím přemýšlet. Prostě pampelišku vidíte, ochutnáte a je dobrá. Jo, dokonce na tréninkách, když jsme byli hladoví, jo, tak jsme dělali to, že jsme nazbírali listy z kopřiv, jo, z ty vršky, jo, a dali a zabalili to do listu pampelišky a to jsme baštili jako to soust, toast, jo, takový toustík, jo, a to se žvejká, trošku to pálí i v té puse, ale není to zase tak, jako ten základní hlad to překoná, tam je zajímavý to, že třeba ta kopřiva obsahuje až 18% bílkovin v tom listu, takže ona to je docela taková tráva jako tráva. Jo, když myslím tím Marianu. Jo, protože Mariana má až 50% bílkovin v sobě, takže to je kytka úžasná. A tady se vrátím k našim zaneseným membránám buněčným.
mladí, kteří mají ty membrány volné, tak oni se někde praštějí a ono to proteče, tak hned mají bouly a za 2 hodiny už jim nic není. My se praštíme a druhý a třetí den nemůžeme chodit. Ale hned to ještě furt se může pohybovat, furt nám nic není, protože oni si to ještě ty buňky nestačili předat. Jo, protože tam ty, jak to tam teče pomalu, tak se nám se boule dělá až druhý den. Mm-hmm. Jo? Mm. Takže, ale my furt na tréninku, že jo, to právě poznáte ten přechod, když cvičejí starší, oni se pobijou, jo? A vypadají furt, že jsou svěží. Už to mladí se pobijou, že to bolí. Jo? Jo? A, ale ty mladí jsou do druhý den na trénink a vy ležíte. Jo? Co kdyby jo, v mém věku už ležíte ještě za týden. Jo? Takže nejlepší nechodit na trénink vůbec. No, víte co, nejlepší tam chodit jako trenér. Jako když máte věk. Že to jenom tak... vedete už. Ano, a necháte je pobít. Vy se hoňte a já tady budu prostě. To je jako táta říkal, když jsme šli rejt na zahrádku třeba. Hele, půjdem rejt. Vem rejč. Tadyhle to zrej, jo, já tady budu přebírat semínka. Jo, jo, a pak mě řekni. Takže jsme zryli zahradou a bylo. Ale on mě pak říkal, že to, jeho tatík to taky tak dělal s ním. Takže to jsme měli v rodě. Kdyby to bylo obrácení, bylo by to smutný, ne? To teď ale v mnoha případech je. Je. Že teď ty děti od mobilů a od takových věcí nedostanete. Za mýho mládí mě máma říkala, jestli budeš zlobit, nepůjdeš ven. Teď to řekne, jestli budeš zlobit, tak půjdeš ven. Ale máte pravdu. To je úplně jinak. My jsme skotačili, furt jsme byli venku, furt jsme dejchali. Já si pamatuju, že jsem šel pro mlíko v bandasce a byla to 2-litrová bandaska a my jsme to měli tak asi no, 400 metrů do mlíkárny. Ona mi tam nabrala z té konve hliníkový, jo, mlíko. Já jsem si ještě koupil housky 2, takový ty velký makový za 65 halířů. Jo, obrovský, to byly drahý teda. Jo. No, jsem pak šel tátovi, za tátou jsem šel, protože oni hráli ještě na hřišti no a jíbal. Říkal, táto, já potřebuji ještě 3 koruny, já jsem to všechno vypil a sněd. Jo, my nemáme co k večeři. Jo, takže mě dal 3 korunu, že jo, no a já jsem jo, říkal, no rosteš, stojíš nás plno peněz. A za 3 koruny jsem šel koupit další 2 litry mlíka a další. Prostě to trošku jinak. Byly to krásné časy tenkrát. Byly, to ještě ale platí. Bylo napsáno, že naše koruna je krytá zlatem a prací lidu. No, teď je to krytý, já nevím kdo. To krejáme, obávám se, no, to bychom nadávali. Tak se vrátíme zpátky do toho růstu a do té detoxikace. Takže když se vám prolejvají ty tekutiny velmi rychle u mladistvých, takže když si mladistvej veme nějakou drogu, jako je třeba Mariana, tak se poměrně rychle dostane do mozku a v neuronech ničí mozkové buňky. V neuronech, ničí neurony. Jo? Takže ten človíček, který je mladý, je velmi rychle zničitelný právě tady tím. Takže ty nejaktivnější centra, co má v hlavě, si zničí drogom, jakýmkoliv drogama, včetně alkoholu. Když to my starci, když začneme chlastat nebo začneme užívat drogy, a měl jsem v Chrasti takovej, tam byl taková klub důchodců. Když byli na drogách, jo? Ne, byli na Mariáně. A oni tam, ty byli tak v pohodě. To byli úžasní lidi, jako vysmátí, každý večer se scházeli u jednoho mýho kamaráda. Jo, a prostě dělali si tam opravdu pohody. Prostě ahoj, ty ještě žiješ, tak pojď, tady se umírá s radostí. Jo. A jásali, zpívali, kdo mohl kouřit, kdo byl zvyklý kouřit, kdo ne, tak měl buchtičky tam. Mě taky nabízeli, já jsem říkal, hele, já ještě budu řídit, já si to nemůžu dovolit. Jo. No a opravdu oni smrtelně nemocní a oni žili tak plným životem. Tak byli v pohodě. No proč? No protože jim to ten mozek nemohlo poškodit. Ten jed se přes ty membrány mozkových buněk nedostal. Takže tam bylo vždycky jenom malé množství, které ty buňky stimulovalo a až tak moc jim nevadilo. Proto se třeba, nebo já doporučuji, můžou-li lidi, co se osvědčilo, při parkinsonismu, starší lidi, jo, ruky třes, Alzheimer a cokoliv, to konopí má na to příznivý vliv. Ale já sám z konopí nedělám vůbec nic, protože se bojím všech inspektorů.
Jo, by mě zrušili firmu. Je to povolený. To nevadí, ale vy jako prodejce v té koncové části prodáváte zákazníkovi, když k vám přijde potravinářská inspekce, tak musíte garantovat, že to, co prodáváte, není nebezpečí pro zdraví lidu. Protože vy to odnesete, i když váš dodavatel vám bude stokrát říkat, že tomu nic není, jo, tak ne. Já třeba jsem takhle dopad špatně s pokutou asi 31 tisíc, kdy jsme museli stahovat, co to bylo, brutnákový olej, protože náš dodavatel sice měl od hygieny doklad, že je to v pořádku, no ale přišla potravinářská inspekce a řekla benzoapiren, budeme dělat test. No a tehda Evropská unie zrovna laškovala s tím, že tam budou povolený 2 miligramy na litr a předtím byly 3 miligramy. Tak 3 miligramy jsme splňovali a 2 ne. Jo? No a hned šlus. Jo? Faktem je, že mezi tím se to zase vrátilo zpátky, ale my jsme zatím stačili zaplatit pokutu 31 tisíc. S tím, že jsme ohrozili zdraví lidu, což z těch 31 tisíc nebylo až tak drahý, jako to stáhnout to z prodeje. Hmm. To prostě byly více náklady jako hrom. Proto se bojím a každý, kdo mě nese volej, tak já říkám, máte atest na benzoapiren? Ukažte. Nemáte? Tak jděte pryč. Já to vaše prodávat nebudu za vás riskovat, jo, protože pro vás je to brnkačka, protože náš dodavatel potom, když jsme se optali, říká, aha, dobře, a v tom momentě všecko, co prodával, označil, že je to ten olej určený pouze pro kosmetiku. A tam se to může. Jo. Takže ono je to takový, za legislativa, musíte se v tom naučit trošku chodit. Takže je různých prodejců a různých dodavatelů a jak mě nedají atest. A když já ten volej, třeba já když produkuju s vlastní volej, tak zase do státní zkušebny, jestli tam je benzoapiren. A když máme glade, přijde inspekce, podívá se, ano, to je v pořádku, může přijít cíleně, že chce, tak si veme litr, oni menší množství si neberou. Jo? A vyzkouší, zjistí, že to, tak když vyzkouší a je to v pořádku, tak nám ho zaplatí. Když vyzkouší a není to v pořádku, tak nám to nezaplatí, až to zaplatíme pokutu. Na vyměřej. Jo? Takže je dobrý být s těma inspektorama, je tak jako v dobrým. Jo? A počítat s tím, co oni můžou po vás chtít, jenomže to normální malý člověk, který prodává v malý prodejně malý množství, tam jako se nechytá. Jo? Proto to je úplná likvidace pro ty malý prodejce, který jsou zoufalé, se držejí s tou ekonomikou. Ale co je zajímavé, když prodávají moje produkty, jo, tak, nebo naše produkty, tak ty se, k ním se lidi vracejí. Protože jsou udělaný dobře, takže jim to udělá dobře a oni se vrátí, koupí další. Takže ty malý prodejce my udržujeme ještě při životě. Když to, když tam prodávají nějaké jiné věci, které se kapují po kapkách, ten člověk přijde, ono mu to nepomůže, tak už příště nepřijde. Že jo? Mm. A takže tam zase přechází zpátky do chemického průmyslu jiného. Mm. Je pro vás důležitý, na jakém místě ty byliny trháte? To znamená, že jsem co nejdál od silnice, ano, od města, od továrny? Je to strašně důležitý a my s tím nic nenaděláme, protože my jsme povinní nakupovat certifikované byliny. Takže my musíme mít byliny, ať je jedno, kde, odkud to ten dodavatel dostane, kde je sežené, jestli jsou z dobrýho nebo špatného stanoviště, jestli to je taková sklizeň nebo maková. Já na to musím mít certifikát, že to je kvalitní, oficiálně. Jo? A kde si on to sežené, to je jeho problém. Jak vy to poznáte, když od někoho... Poznám. Jo, podle energie těch bylin. No nejen podle energie bylin, ale to, co čuchnete, vidíte to, když s tím děláte 30 let, tak chápu, jako chápu. Tam to máte na první... A takže vidím, už víte, od koho můžete odebírat. Potom já musím vědět, co s tím, když to není kvalitní. Tak tam toho, když tam málo silic, dám toho víc. Když je to plesnivý, vyhodím to. Jo? Já mám nejdražší kompost na světě. Protože jak? Teď to dělám pro sebe, přece tam nebudu dávat něco, co není kvalitní. Je jasný, že vy to všechno nestačíte pěstovat sám, ne, že? Ne, nestačím. Já si pěstuju akorát některé opravdu vzácnější byliny, nebo některé, které je lepší si vypěstovat, jako třeba divizna.
Jo, divizna je nejlepší, když si to nazbíráte sama. Nakonec sbírání divizny je velmi meditativní činnost. Mm. Jo, protože to, když si sbíráte do nějakého toho, tak musíte dávat pozor, abyste tam nechytla včelu. Proto musíte ten květ takhle vzít ze, jako od toho a ona tam je tak zabzučí. Jo, tak to jo, necháte, ať si jde kam chce. Protože to sbíráte v době, kdy oni taky sbírají zrovna. Mm. Tak oni sbírají nektar, že jo, no a jinak to je samej brouk. Jo, tak to musíte nechat třeba nevím, půl hodiny někde, aby z toho vyběhli. Jo? A pak já to konzervuju lihovodním roztokem. Takže já to mám jako v tom lihu zakonzervovaný, takže to čerstvý, nic tam špatného není. Jo? Protože když já si koupím diviznu, která už je bílá nebo hnědá, nedej bože, tak to je divizna, kterou já automaticky šup. Když to nemůžu vrátit, tak to hodím na kompost a použiju vlastní. Jo? Takže já se snažím i to... Hele, jak říkám, jsou věci, které nedám do huby já, tak nedávám ani do toho. Vy za tu dobu už víte, od koho můžete odebírat a to kdo taky, zase je nepoctivej. Ale my jsme třeba teďka nakoupili z Egypta měsíček a my ho musíme takhle, jako když se dere peří, na platě je metra půl krát dva, máme plato a tam je 8 lidí, který takhle ho po troškách přebírají, aby tam nebylo... Sami sajerej, co oni nám tam dávají. Jo, protože zatím nemám v Čechách pěstitelů měsíčku dost. Teďka zrovna poslední pěstitel nám odřek, takže jsem to vzal z toho Egypta, ale musí se to přebrat. Mm-hmm. Oni tam do toho dávají vajgly, šutry tam jsou, peří tam je. Všecko se tam, všechny ty balastní věci já z toho musím vybrat, ale má to certifikát. Jo? Takže to já nemůžu si takhle, přece sám sobě to nebudu dávat. Jo? A dělám z toho měsíčkový volej, který vlastně se zpracovává na měsíčkový volej, který má tu zvláštní vlastnost, že se vcucává do vaziv a do lymfy. Jo? Takže on vlastně i zevně, ale i zevnitř, jo? Je velmi léčivý. Jo? Ale vlastně bych neměl říct, velmi pomáhá. Jo? Protože na to, když řeknete léčivý, tak to už je hned velký halo, to se nesmí. Jo, takže měsíčkový olej prostě se vstřebává do vaziv a umožňuje lubrikaci vazivových vláken po sobě, takže ty vazy jsou plastičtější. Jo? Tak to je důležitý právě pro pohyb těch kloubů, aby vám to tak nevrzalo a podobně. Jo? A to je jedna věc. A druhá, potom se vstřebává do lymfy. Takže já jsem to dal chráněnou značku lymfolej. Lymf olej, lymfatický olej. Jo, cucen se do lymfy a v té lymfě zrychluje tok té lymfy a protože ten to oranžový barvivo je to důležitý, tak ono stimuluje tvorbu protilátek v uzlinách. No, to nemá chybu. Takže když máte angínu, tak si dá do krku dubovky a tady si dáte vložku s měsíčkovým olejem na noc. Do druhého dne jste v pořádku. Nebo za 2 dny. Jo? Proč je to tak důležitý? Protože vy, když si dáte... takhle rychle, razantně se léčíte z tohohle, tak ty mikrobové, které tady odtady jdou lymfatickým systémem, tady se vlejvají do žilního systému a jdou do srdce, tam se nalepujou na endokard, na srdeční nitroblánu a už tam dělají kolonie a bílé krvinky je tam nevychytají. Jo? A potom pokračují do plic a to je to stejné, ale tam už se zachycuje jich víc. Jo? Takže proto lidi, kteří mají hodně často angíny, tak, nebo v mládí, tak pak ty srdce mají na hadry. Jo? Když si to představíte, tam jsou plaky na endokardu, plaky bývalých mikrobů, které jsou zavápněné. A to srdce tam v tom místě se není schopný hejbat. Takže se hejbe zbytek toho srdce, tady a tady. A to vám dělá extrasystoly nebo prostě potíže se srdcem. A proto je známý ten efekt u lékařů, že je, ty srdce angínářů nebejvají bůh ví jaký. A proto, když se mě lidi ptají, jestli angína, jestli to, tak říkám, 3., 4. den, když vám nepomohly bylinky, musíte do antibiotik. Musíte to vyvraždit, ty mikroby, antibiotikem, protože jinak riskujete, že přijdete o srdce. Jo? Ono se říká, že ono přicházel angíny, takže riskuje... Ano, přechází, ale jak říkám, na začátek musíte být razantní. Radši s dubovkama zbytečně do krku, když tam malinko něco je. Jo? A jsou už firmy, které napodobují moje dubovky, bohužel tomu moc nerozumějí. Vaše dubovky? Co to je ty vaše dubovky? No.
Dubovky je tekutina, je to lihovodní roztok, zhruba necelých 70% lihu obsahujou, ale když dáte rozprašovač, stříknete to do krku, tak oni vám tam udělají oblak, který se roztáhne, rozředí se vlastně to těma slinama na koncentraci lihovou, která vám neubližuje. Jo? A v tom momentě ty dubovky reagují tříslovinama, které tam jsou v aktivní podobě z dubu a dalších chytek. Tam jsou aktivní třísloviny a ty třísloviny dělají astringentní efekt. To znamená, obalujou bílkovinové struktury, což jsou mikroby, ale i vaše sliznice. Ale takže na vaší sliznici udělá povlak a stáhne ji malinko, takže zmenší ten profil. A na mikrobovi ten udělá povlak takhle, obalí ho celýho, ty třísloviny a mikrob má smolu. Už nemůže komunikovat s okolníma a zahyne. Mm-hmm. Jo, takže jde... Je antiseptikum nebo prostě jakoby, jo, ale ono ho to nezabíjí, jakoby, že to by to bylo jedovatý na mikroba, ale zachytí ho. Takže máte mikroba, znemožní ho, jakoby. Zrovna tak to stejný na parazity. Takže ty dubovky jsou na parazity vhodný. Jo? Ale já to moc neprezentuju na parazity, protože se to přehání s tím. A dubovky nejsou úplně, nebo všechno, co je, má vysoký obsah tříslovin a dělají se tady přípravky třeba z ořešáku nebo jiný, který vlastně dělají to, že vy, když to pozřete, dostanete se to do trávení a jde to, ty třísloviny do jater a oni vám na ty jaterní buňce dělají to stejné jako na mikrobovi, jako na sliznici. Obalej, ty třísloviny obalej jaterní buňku a ona nepracuje. Takže vám najednou, když nepracuje, tak vám začnou otejkat játra. Takže vy, když si vypotřebujete třeba 50 ml dubovek, jo, tak pak už vám nepracují dobře játra. Takže proto nejsou určený pro vnitřní použití jako ve velkým. Mm-hmm. Jo, a je to zajímavý. Jo. Třeba my používáme dubovky i třeba na průjem. Dáte si, když máte průjem, opravdu třeba salmonelu nebo něco zajímavého, tak tam oni do jater se nedostanou, protože to všechno jde ven. Jo, takže vy si dáte půl litr vody, do toho rozpustíte žličku soli, což jsou asi tak 4 až 4,5 gramu soli, takže to vzniká taková chuťově mejdlová food table. Jo? Do toho přidáte jednu až dvě žlice dubovek, to je asi 20 ml dubovek, ty vlastně zabíjej ty salmonely, jo? Pak tam dáte pro podporu imunity tymiánovou směs, co je směs speciálně na imunitu, dáte jí tam asi tak půl žlice, stačí 5 ml, jo? Na ten půl litr, ale můžete klidně, jak to cítíte podle citu, no a pak tam dáte zeměžlučovou směs, taky asi půl žlice. Jo? Zeměžlučová stimuluje peristaltiku a pohyb těch střev. A vy, když máte tinkturu propolisovou, můžete tam dát ještě lžičku propolisové tinktury, nejste alergická. Jo? Mm-hmm. A já jsem před 20 lety jsem vyvinul propolisovou tinkturu opravdu super hik kvality. Jo? Takže tu teďka mám ve schvalování, takže se bude teďka zase produkovat. Protože mám včelaře, který mě to dělá nejedovatý. Jo, protože oni proti varváze musí tam dávat nějaké jedovaté látky. A on vymyslel způsob, jak to udělat, aniž by to v tom propolisu bylo. No nic, tak se vrátím k průjmu. A vy, jak, protože mikrob, který je škodlivý pro nás, je třeba, nevím, cholera, jo, nebo něco, takže ten je nalepený na stěně. A my okolo něj dáváme fyziologický roztok, který on vám omejvá toho mikroba. Jo? No. Asi rovnou spláchne ho. Nespláchne, až ho umře. Jo, takhle, jenom ho hezky. On ho omejvá a furt ty dubovky. Takže ten mikrob má výrazně sníženou látkovou výměnu. A my tam máme tymiánovou směs na imunitu. A imunita začne se bránit mikroboj. A mikrob už, protože nemá dobrou látkovou výměnu, nedělá tolik toxínů. Mm-hmm. Jo? Když střevo dostane jakýkoliv toxíny do sebe, ať to je to třeba střevní chřipka nebo salmonela nebo něco takového, tam je to plno toxínů a ono se brání stejně jako nos rýmě. Sekrenuje vodu. A vy máte průjem. Jenomže problém, když střevo sekrenuje vodu a máte průjem, tak vám ta voda chybí. A vy, když nalejete vodu, tak to střevo, když sekrenuje vodu, tak nestřebává. To je finta. A já, když vám tam dám tohle s tou solí, tak ono nevylučuje vodu, nemá potřebu, protože tam voda je.
tam fyziologický roztok a já na membránách střevních buněk bráním tomu, abyste se dehydratovala. Na jedné přednášce v nějakých čančuličkách jeden tam opilý řidič traktoru mě po přednášce, protože on tam přisával celou dobu přednášky, mě přinesl čokoládu, říkal, hele, to máš pro tvý holky, protože ty jsi jedinej, kdo když to říkal, tak jsem mu rozuměl. Já teď už nic nevím, ale vím, kam se mám jít optat. Nápodobně, mám to úplně stejně. No, tak vidíte, že to funguje. A to nepiju toho. No, a to je, víte co, já si tímhle způsobem ochočím lidi a oni pak přijdou, jo, chci si zase něco koupit, něco, takže mě to živí. Jo? Já když vás ochočím, proto jsem napsal Chytrověď, což je taková publikace, jakoby, jo, taková reklamní, ale bohužel, jak jsem spěchal dneska, tak jsem to nevzal. A my to najdeme třeba i na stránkách? Na vašich? Stránkách to je, ale... No, úžasný. Já... Tam to asi bude, co? Je to ochočovací. Takže vy, to, tak jak se bavím s váma, tak je to tam napsaný. Jo? Takže když přišla jednou hygiena na kontrolu, tak jsem mi to hledal. Tohle to jsou naše propagační materiály. Ona to odevřela. Jo, a teď tam odevřela u tymiánové směsi a já tam mám zrovna si četla, co to tady píšete. Jo, a, tam, a já zrovna jsem tam mám napsáno, že jo, tam prostě u rybníka se právě utopila nějaká mladá dívčina plavkyně. No a oni jsme zavolali policistu, že teda, aby to vylovil, že jo, tak mu to vylovil a teď tam dělal ty pohyby a ty... prostě to, co se má dělat a zachraňovali ji, jo, a ono to furt nešlo a tak tam jeden místní čumel takhle na něj kouká a říká, jako děláte ty pohyby dobře, jo, ty hmaty a chvaty, jo, co máte dělat, ale jestli nebude někde chyba, jo, ta, co se utopila, ta byla v plavkách, ale ta má brusle a hubertus. A teď si představte, že tohleto si přečetla kontrola. Říká, co to tady píšete? Já říkám, no to je ze života. To bylo u tymiánu, jo. No, u tymiánové směsi. Jo, tak to tam je, tam toho je víc. A ten výsledek, která byla, a ta, tam přišel asi s tymiánem, no, nebo tam to, ta sakrání, jak souvislosti s imunitou, no, to už je není důležitý. Jo, jestli se, vy taky musíte každý příběh dohrát až do konce, ty jste jak naši hokejisti, taky dohrávají souboj, jo, u mantinelu, hele. No, to není třeba, tam je důležitý to, že když tam je takhle vtip, hele, třeba jeden z nejkrásnějších vtipů, který jsem kdy řekl, bylo v Brně na, tam před asi těma 40 lety. Na koupališti jsme hráli jako tramský kapely. No a já jsem, zrovna nám chyběl speaker, tak já jsem si při vyměňování kapodastru jsem si říkal vtip. A ten byl strašně krátký, takže jsem pak ještě se musel omluvit. Ale tak oni mě pomohli. Vtip. Pane doktore, nějak zapomínám. Odkdy? Co odkdy? Jo? A oni taky, jim to trvalo asi 5 vteřin, než se ozvalo z, jako DAF, že se jim to líbí. Jo? No já jsem si mezi tím šrouboval, jo? Říkám, dobrý. Tak jste kontroloval už budoucí pacienty, jo? No ale tak, představte si, dáte tu 7 krásu. A teď jsem ten samý vtip, zrovna na to přišlo řeč, říkal někde na Ostravsku, jo? A oni se začali smát hned. Tak jsem říkal, a teď se mě potěšil, vy jste několikanásobně rychleji s vám to myslí, než v Brně. Takže mladý, drogy v žádném případě, ani alkohol nedoporučuju. Ať si počkej na důchod. Ať teda. Si počkej na důchod, jo. Protože mladistvej se stane drogově závislej během měsíců. Krátký, i alkoholicky závislej. Moje vize je, no, že tu postavím krásku, pyramidu. Určitě, už se na ní chystám, na vaši 7 krásku. Bude. Jo. Bude, počítám snad koncem příštího týdne, mám slíbeno. Jo. A děláte třeba nějaký elixíry mládí? Takovýhle věci zkoušel jste určitě, že jo? No to je skoro všechno, co dělám. No to, že já vím, ale já jsem úplně nějaký extra elixír. Tak dobře, tak elixír mládí se jmenuje Gambit H. Gambit, jako je ze šachové hry, výměna slabé figury za silnou, jo, a H je jako harmonizátor. Já jsem to vymyslel pro starce, aby starý člověk, který se už taky ošklíbá, tak je to ovocně bylinná směs. Takže tam máte ovocnou složku na bázi hrušky, jo, protože ta je alkalická, alkalizuje prostředí vnitřní, překyselený, když ten člověk špatně dejchá. Jo, a pak tam jsou byliny, které vlastně toho důchodce jakoby z něho dělají mladistvějšího, jo, že mu to trošku přidává. A on to má jednoduchý, že jenom nabere žlíci, zamíchá si to do vody a vypije. Jo, a hned
prostě zdravý, hlasný, mladý, žádoucí a tak dále, jak jsem naznačil. To už potom nemusí brát to konopí nebo tu marihuanu, protože... Může, nemusí, záleží na něm, jak je moc aktivní. Ono, víte co, lidi u nás jsou s důchodem už strašně zdevastovaný. Jo, když pak si uděláme osobní přednášku nebo přijdete do poradny a já vám řeknu, co všecko máte rozbitýho. Jo, a bude toho asi celý štus domácích úkolů. Jo. Ono to totiž není legrace. Ale strašení je přeci základ a větších aktivit. Já přijdu čím víc vás budu strašit, nebojte. Tím, já tím víc na to budete krásky, povolnější. Se, no. Strašit, vždy, nás strašit všude. To je základ. Strach. Chcete mít strach o všechno. Když jsme byli tým, rod, stát, jsme bojovali všichni za všechny. Teď každý za sebe. Máme strach ze všeho. Vždy, zámky na dveřích. Za mýho mládí jsme nezamykali barák. Jo? Ani do bytu. A klika byla otevřena. Jednou si pamatuju, jak jsem si splet patro a jsem běh k sousedům a říkám, jak je to možný, že tady nebydlím. Jo? Paní Šitková na mě takhle koukala. Říkám, co ty tady chceš? Jo? A já říkám, no, já jsem tady doma. A ona říká, ne, to se trochu splet. No? No teď už je tam zámek, koule ještě, jo, a prostě schránky jsme dali, nebo dali oni už na barák zvenku. My plot, hele, jo, prostě věci, žijeme jak ve vězení. To tehda nebylo. Pečka, když někdo něco provedl, tak okamžitě dostal világoš, a ne, že má svý práva. Jo, prostě to bylo jinak. Jo, když byl, akorát se musela držet, politicky se musela držet huba, jo, táta. Řekl nějaký jednoduchý, opravdu ani snad to nebyl politický vtip a jel na 2 roky do dolů. Jo, taky to nebylo jednoduchý. No, ale on to věděl, ale nemyslel si, že to bude tak vyhodnocený. No, no já jsem taky, jak jsem měl tu přednášku zrovna tady, jak jsem ten traktorista měl dal ty dvě čokolády, jo, tak druhý den mě můj přátelený policista říkal, co ty vole, co ty jsi tam říkal za vtipy politicky, to nemůžeš. To se mi už tady máme ve svodce, jo? To já si říkal, no promiň, no. No už to tam, protože on zase, tam byla zase jiný aktivity, on zase, jeho žena byla neplodná, potřeboval trošičku pomoct, tak mě zase trošičku pomohl on, no. Takhle to zapadalo do sebe, jo? To a bylo... pro plodnost, učitele, máte bylinky na plodnost? No, má 3 děti, krásný, už to už jsou velký. Existuje nemoc, na kterou neexistují bylinky? I nemoc, která se nedá vyléčit bylinkama? Já bych řekl, že takových chorob je celá řada, jo? Ale dá se ty byliny použít v prevenci těch jako chorob. Jako třeba alergie? Dá se bylinkama? Alergie, no to není nemoc, v podstatě to je já vím, že to stav... je psychický blok nebo určitý stav. To je stav, kdy játra jsou tak přeplněny nějakým sejrajtem, až jim odumřely nějaké možnosti enzymu, který eliminují nějakou tu škodlivinu, kterou tam dáváte. Jste přeplněná a když dáte další alergen, tak organismus už reaguje hystericky na to, že už opravdu jste to s těma alergama přehnali. Jo? A třeba tak. Na jaře, jak jsou ty jarní alergie, no spousta lidí má... Se nedivte, teď celý život nedejchají, čučej do mobilu, jo, čučej do obrazovku, jo. Že se nepohybují a nechodí do té přírody. Nedejchají. Kdy skotačej, že jo, jsou furt doma zalezlí a furt inhalujou ty sajrajty, co tam jsou. Jo, když si to vemte v přírodě, když žijou někdo přírodním způsobem života, jo, tak to bych právě já chtěl zavíst tady někde, koupit krajinu, vyhodit všechny lumpy, grázly, vychytralíky a dát tam takový, co dělají tým, co dělají rod, co dělají... Mm-hmm. No, ten tým je asi nejlepší, jo? Jo? Aby byli spolu. Hele, pamatuju, máma, když došla sůl, tak šla naproti, říkala, hele, Dano, nemáš sůl, já mě došla. Jo, daj si vem, kolik chceš a tady, ale víš co, nemáš koskový cukr? Jo? A takhle se žilo, že jsme každý musel mít zásoby všeho, tak se došlo do krámu jednou za čas a nakoupilo se, když došlo, tak se zeptám sousedky, jestli nemá. Tak jo? A takhle chybí. Se žilo. Jo? A lidi, oni místo, aby poslouchali nějaký Facebook, tak oni si na chodbě bavili co a 3 hodiny, pokecali, probrali to, jo? Všechno ze všech stran a byli v pohodě, byli klidní, neměli stres, nepotřebovali kouřit, nikotinem si tlumit neurony.
Docíne, nikotin, to je zajímavý, to se lidem bude líbit. Nikotin totiž přepracovává, ne, to já vím, ale přepracovává receptory na neuronech, které jsou na cukr, na nikotin. Oni jsou strašně podobní a oni jenom trošku nějak protáhne a najednou vy, když máte neuron, který má hlad, řekne, já chci cukr, tak on vám vlastně, vy to vyhodnotíte, já chci nikotin a dáte si cigáro. Jo? Zaplníte nikotin, nikotinem neuron a on přestane vypiskovat, protože on neměl hlad, ale už je zvadlej. Takže všechny ty neurony, které se přihlásily, že mají hlad, nikotinem utnete, to je jak demonstrace. Všechny ty, které tam jsou s transparentem, mimi, jo, chceme, jo, to mě připomnělo, já nevím, jestli se to bude mít, to byl takový jako vtip, jo, jak s transparentem byli takový to etnikum jedno, jo, a říkám, my chceme práci, jo, tam stáli, jo, a teď z úřadu práce tam vylezla paní a říkala, tak víš co, tak ty třeba ty, tady máš koště a zametej ty vajgly, jo, a říká, proč zrovna já? Ale je fakt, že jsem si všimla, že většinou lidi, co kouří, tak utišují svoji nervozitu. No, jistě, kouří, tím, aby se sklidnili. A je to sklidní, ty neurony, no, které jsou aktivní, no, najednou čokoládu, jsou zvadlí. No, ano, buď dáte čokoládu a dáte jim výživu a oni zase pracujou. Takže čokoláda lepší než cigareta. Není, jo. To je zrovna taková droga. Když je zdravá, aspoň taková ta 80%. No tam máte málo cukru. No, ale je tam to. Dejte si kus baránu. Nebo dejte ještě, si osminku jabka, nebo to jo, ten banán na tohle, to je úžasný. On pohladí, jo, po všech smyslech. Ne, stačí trošku, anebo si dejte, udělejte si nějakou zeleninu, třeba mrkev dušenou. Mm-hmm. Jo? A dejte si říci dušený mrkve. Ta má svoje škroby už rozložený na cukry a přitom je to plný vlákniny, to do sebe naládujete, máte to zdraví. Už jste jedla místo večeře dušenou mrkev, takhle kopec dušený, dáte si půl kila mrkve, nastrouháte to, 2 žlice vody, dáte opravdický máslo nebo sádlo na to, jo, aby tam bylo něco, co se v čem se může rozpouštět karotén. Jo? Nebo olej. No. Nebo olej, mm-hmm, jo, ale podle toho, jak vám to voní, jo. Ty oleje jsou výborný, protože vlastně působí proti tam sklerotizujícím změnám na kapilárním systému, ale ku podivu teď se objevilo, že jsou potřeba i ty živočišné nasycené tuky, ale ne každý doktor to pustí ještě jako informaci, to počká ještě jako tak 10. Sádlo, jo? No. A babička hezky říkala, nejzdravější je sádlo a všechno dělá na sádle. Měla pravdu a dá si opravdický chleba. Jo, tomu, to sádlem, to už, no. No, to už by muselo být asi ze špaldy, protože teď už ty nový, moderní pšenice, co jsou takhle vysoký, ty už, to už je v podstatě to semeno jenom zásobárna na škrob. Tam jinýho není, tam žádné nutriční hodnoty tam nejsou. Hmm. No, řeknete lepek, že jo, bílkovina, jenomže ona, ten lepek je taky potřeba. Už jen, když ho je pak moc, protože všecko se tady dělá z tohoto typu bílkoviny, tak najednou už ten organismus to neumí. To je třeba typický mlíko. Řekli, alergik mlíka, jo, ježišmarja, nemůžu. Jo, proč nemůže mlíko? No, protože nedokojil, jo. A slinivka, která dává laktázu, enzym, který rozkládá mléčný cukr, jo, prostě nebylo potřeba, tak přestala dávat. Jo, a enzym se přestal vyrábět a vy si dáte mlíko a poděláte se, protože střední mikroby hned začnou makat, jo, a začnou produkovat velké množství plynů, který vaše zanesené střevo není schopno vstřebat, no a to vám vytlačí na tráveninu až ke konečníku a tam teď záleží podle toho, jak jste daleko od záchoda. Jo? A mlíko. Jenomže, když si dáte mlíko a máte fyzickou námahu, tak z toho mlíka vyrábíte aminokyseliny, ze kterých si tvoříte bílkoviny pro tvorbu svalů. Takže vy potřebujete bílkoviny, potřebujete i vápník pro opravu kostí, který tam je a je ho tam dost. Na každém litru máte zhruba gram vápníku. Takže to tedy jako... Akorát, že si musíte dávat plnotučný mlíko, protože ty neplnotučný, ty menší jsou už pančovaný něčím. Mm. Ale piju buď to originální, co dělá kráva nebo koza, jo, a nebo hold nějaký plnotučný. Jo, protože to se upravuje nejmíň. Jo. Akorát, že se to bohřeje a sice to samozřejmě tam ty mléčný... A určitě ne ty krabicový a podobně, to nemá nic společného s mlíkem, že? Má. Jo? Má, akorát, že tam nejsou ty, ty živý složky toho mlíka, který máte vlastně
z té krávy, která tam dává nějaký ty mikroby a kvasinky a to, z toho, z čeho se dělají sejry, tvaroh a podobně. Jo. Takže když si necháte zastárnout mlíko a čuchnete k tomu, jak je to hnus. Jo? Ale když dáte ještě dřív, jak se v konvích, tak my jsme si dělali kyselý mlíko, ale to bylo, jak to podmáslí jsme pili, tak i to bylo výborný. Ještě jsme si z toho dělali kefír, vždycky jsme očkovali. Jo, furt, no, to bylo. Jenže teď už mlíko opravdu není moc podobný mlíku, no. Ale zase to vydrží 3 měsíce, že jo? No. Jo, protože tam chybějí tyhle ty kvasní věci. No ale je to teď takový, já bych právě radši, ale abych vám to dopověděl. No. Když nemáte fyzickou aktivitu, protože hurt sedíte pořád na zadku a furt jenom nosíte hlavou, jo? Tak vám to mlíko nadměrně dělá bílkoviny, ze kterých se tvoří hlen. A vy máte v plicích třeba 2 litry hlenu. A vykašláváte a furt jste citlivý na to, že máte hlen. Ten hlen se samozřejmě tvoří i jinde, jo, i v trávení, jo, pak špatně trávíte. Takže potom ta alergie není se čemu divit. Mm-hmm. Takže mlíko ano, ale musíte mít tomu námahu. Když nemáte námahu, tak je to na prd. Tak jestli jsem tomu správně rozuměla, takže ty alergie se tvoří z nedostatku, takhle, z přetížení jater, slinivky? No obecně, z přetížení jater, řekněme. Vůbec organismu. Jo, z přetížení jater, kdy ten játra nejsou schopný detoxikovat nějaké látky a přeplňují organismus. Mm-hmm. A pak ten organismus je všema, ze všech stran, se tomu brání, aby tam přišli další. Takže vy se dotknete nějaký byliny, která vás alergizuje. Samozřejmě jsou některé alergeny, kterým se organismus brání přímo. Jako třeba máte bolševník. Jo? Pobrindáte se a už máte alergickou reakci až po páleniny jakoby, od očťávy. Jo? Nebo i semena vám napadají do hlavy. Jo? Jdete, koukáte, proč je tady v tom křoví takovýhle prostor. Jo? Pojď bolševník, máte ještě 2 metry nad hlavou. Jo? A říkáte, tady je takový prostor, tady by se dal stanovat, jo? On je to bolševníkův prostor, jo? Takže tam ne, jo? Pak vám to napadá, za tričko spotíte se a už tam máte fleky a bolí to a pálí to a pak musíte použít dubové kapky jako obkládek, aby vás to nebolelo. Takže se vyplatí opravdu každý jaro, minimálně každý jaro, udělat si očistu jater. Je očistu jater bych dělal celý organismu. Jo, já bych průběžně říkáte. Na jaře samozřejmě nejvíc, ale tam krásně vám na to pomůže kopřiva, jo, pampeliška, dáte jako si. Jako čaj si dá třeba nebo ale do salátu, jako špenát. Ano, jako špenát. U kopřivy, ale u toho bolševníku a alergii tam je důležitý to, že ten člověk se něčemu brání, to tělo se něčemu brání, co tam je už navíc. Jo? Ale brání se i některým látkám, který fakt nechce. Takže to, co je navíc, to je věc, kterou původně vybral, jako je třeba lepek, jo? Jo, nebo nějaký jiný věci, nebo i ty pily mu nevadily, protože když se dostal pil do normálně fungujících průdušek, tak oni ho poslali řídkým hledem nahoru do jícnu a on se krásně strávil, jako polívka. Jo, to pil je bílkovina. A vy jste tuto rostlinnou bílkovinu použili, ovšem. Když máte oteklou intimu, jo, nějakou... Co to je prosím vás oteklá intima? Jo, dobře. Když jdete průdušnicí, průdušky mají na sobě takovou jakoby tu vnitřní sliznici, tomu se říká intima. Na cévách máte intimu vevnitř, jo, a tady. A je to taková jako blanka, která tam má takovou jakoby krycí úkol. Ale když v ní se nahromadí nějaký odpad, ona oteče. Když oteče, tak z této intimy rostou takové řasinky, které čistěj, takhle dělají řasinky takhle v průduškách a takhle vám posílají hlen nahoru. Jo? Takže vy jdete hlen nahoru a vy ho pak políkáte. Za den zdravý člověk vyrobí asi 2 deci hlenu a nemocnej 2 litry. Jo, tedy obrovské množství toho hledu, jak se to tělo zbavuje. Ovšem, když jste v prachovém prostředí, tak samozřejmě víc. Nebo ne, i když jste zdravá v prašném prostředí, tak toho vyprodukujete toho hledu třeba litr. Jo? Jenomže problém, ty řasinkové buňky, když jsou oteklí, tak oni se nehejbou. Jo, ta intima, když je oteklá, tak ona ty řasinky jakoby takhle pohltí. Jo, představte si, takhle pohlcuje, až je sková. A
najednou se ty plíce nejsou schopny zbavovat mikrobu a zůstává vám to tam dole. A vy tam, a samozřejmě jedu a v té sliznici jsou ty jedy uložené, co ty játra nezdetoxikovaly. No jo, jenže vy tam dáte jakýkoliv alergen, no tělo už hned tohle nechci, tomu se jdu bránit a udělám si astmatický záchvat. Například. Jo? Takže jaká je ideální prevence? Dobře dýchat, dobře hodně pít, pročišťovat organismus. Je to hodně najedno. A posilovat imunitu. Ale možná si to budeme muset dopovědět někdy příště. Ono já vás velmi ráda ještě několikrát pozvu, nebo prostě spolu natočíme. Jo. Prostě jo. Pokračování. No, protože víte, co to můžeme udělat třeba nějaký seriál třeba, jo? Aby jsme se věnovali tematicky jenom něčemu, jo? Aby jsme to probrali opravdu zevrubně. Určitě, určitě. Je to nesmírně obohacující, ale i vtipný. Já vy jste prostě... No tak to velmi... už jste chválila, to stačilo. Takže je to velmi dobře poslouchatelný, ale hlavně užitečný pro nás, pro všechny. No to je důležitý a to, proto to tak, dělám. A proto, tady spolu jsme... a proto, abych nejen povídal, tak proto vyrábím i naše bylinkové věci. Jo? Aby ty lidi měli, když jsou nemocní, tak už nemají čas chodit pro byliny. Nemají čas si to někde sbírat. Jo? Já to mám. A protože jsem línej, tak to mám přímo v tom, v lahvičkách, které vám vydrží 100 let. Jo? Já dávám expiraci na lihovodní roztoky 6 let, abych to za to nedržel 50 let odpovědnost, protože vy to můžete někde blbě skladovat, třeba na sluníčku, jo, nebo, ale jinak normálně ve spižírně ty moje všechny čajíčky, koncentráty mám vydržet tak 20-30 let v pohodě. Mm-hmm. Ovšem, jako je to špatně, protože tam byste měli mít akorát třeba medvědicovou směs, zeměžlučovou směs jako v rezervě, protože když vás chytnou ledviny, tak ty vás chytnou v pátek večer vždycky. Jo? A do pondělka už to tam máte úplně devastovaný. Když si dáte medvědicovou směs s jedlou sodou, medvědicová musí mít vždycky k sobě jedlou sodu, protože když nedáte, tak máte kyselou moč a ty účinní látky medvědice vám jdou do jater. Ale těm játrům to vadí. To je hydrochinon, to je taková chemikálie, která vzniká z té medvědice a je nesmírně účinná proti mikrobům, který jsou v urologickém traktu. Ale urologický trakt, to je strašně zajímavá věc, to si třeba probereme příště. Určitě. Každopádně pro diváky, máte poradnu v Praze a v Pardubicích. Musí si zavolat. Najdou to, telefon číslo najdou na vašich stránkách. No. A bylinky se dají objednat i přes internet? Bez problému. Jakože doobjednávat. Doobjednávat ty naše bylinkové produkty. Jo, protože já dělám produkt, takže si nejdřív musí přečíst produkty, jakých bych chtěl. Jo? Mm-hmm. A protože teď nesmíme dát odkaz na e-shop, jo? To od příští týden už nebude možný, to je zákaz, Evropská unie a tak dál. Takže já to tam popíšu, ale vy si to musíte najít tam. Já ještě vymyslím, kdo se zaregistruje na mých stránkách www.dědekořenář.cz, tak tam se zaregistruje a já rozesílám hlásání. Oni tomu, všichni tomu říkají newsletter, ale já říkám česky hlásání. Mm-hmm. Jo, a v tom hlásání se dozvídají veškeré informace, dej jim to na e-mail, hromadnou jakoby, spamovou poštou. Jo, takže tímhle já ty svý blížní prostě se snažím informovat o novinkách. No, tam bude všecko, i že už se to dá koupit, kde se to dá koupit a tak dále. No a náš e-mail, to je důležitý, se jmenuje www.novysro.cz. Jako vaše příjmení Nový. No, Nový s rodinou. Jo, takhle. No, rodinnou firmu, jo, tak jo, no, SRO jo. Je s rodinou. Ale zároveň je to SROčko. Takže Nový s rodinou, tam si to všechno objednáte. A nebo můžete zavolat přímo kolegyni v pracovní době, zavoláte a si napíše na bumážku. Ale je fura firem, který to mají, ty naše produkty, ale oni mají problém. Oni, aby mohli mít naše produkty, musí vyprodat ty ostatní, protože nemají prachy. Že? Aby mohli mít ty naše, tak nemůžou mít to ostatní, protože to jim zaprvé to kazí. Jako, no a zase kupujte něco levného, když levné věci si kupujete, když na to máte. Jo? Protože když vám to nepomůže, tak je to škoda. To je, jak jsem říkal o té medvědici, chcete být za dva dní zdravá, jde vám tam nějaký zánět, třeba v močovým měchýři nebo někde tam, bolí vás ledviny, medvědice vám to umí za tři dní srovnat, ale musíte jí dávat hodně. Jo, a musí tam být ta jedlá soda. No to chce, ale vaše taky doporučení, že člověk si může naordinovat, co chce, když
nedává ty správný to. Kombinace, já mám nerozumí na těch stránkách www.dědekořenář, tam mám spoustu informací i o chorobách a jak se to řeší. Úžasný. Ale nemám to ještě dost přehledný, ještě bych to udělal líp. No. Tak dobře. No nicméně bylo mi ctí a potěšení. Taky. Tak jo. Takže mějte se co nejlíp a určitě se zase brzo uvidíme. Tak jo. Budeme pokračovat.